Dne 9. a 10. října 2024 se ve víceúčelové hale v Opavě konal veletrh povolání, kterého se zúčastnilo i Slezské gymnázium. Pojďme se podívat, jak se naši studenti vedli. Je o naši školu velký zájem? Já si myslím, že ano, dneska tady bylo velice hodně lidí, byli tady i rodiče s dětmi. Co si myslíte jako bývalý student Slezského gymnázia o nově zavedených kritériích přijímacích zkoušek? Mně se velice líbí inovativní přístup toho, že studenti angličtiny jsou rozděleni na základě dovednostních úrovní, protože se pak nestane to, že je někdo moc pozadu, moc popředu a ti, kteří jsou sobě rovní, se učí zároveň a můžou se takhle lépe posouvat dál a dál. Staňte se studentem Slezského gymnázia i vy!